býváš na špatné adrese. Jo, tak musíme hlavní organizátory natočit. Jo. Tak jak to vidíte dneska? Dobře. Jak jinak? Jako vždy, po 20. to musí dopadnout zase dobře, ne? Tak to je dobře. Motáme kače na jedné straně na druhou. Oj. Normálně HSZ řekl. Ne, taky normálně jako, že to má stravalce. No. Materiál ale pak special značka, no, jakože už vybraná. Jdu přeparkovat. Jo. Kdo to má toto veliké? Taťka nebo kdo má? Pojď. Tak. program. Abych se nebála. To až zpátky. Až zpátky, až podle zásluh. Jestli se udržím. Mám taky jednu helmu navíc. To je jenom temečka na šeho. Tak jak je to? To nejde to. Když si vám tam leze, můžete si to nechat.
Nebo si můžete zvednout jenom to. No, anebo tady značka si zlatým jak chcete. Ať už si na tu dozad. Teď. Můžeme ji hodit taky dozad. A nebo takhle na ní, no. Tak nemáme nikoho. A nebo tam ještě ta paní. A co máš? Logistický problém? A to musíme vyhodit a přetočit. Ještě zastav. Co jste se naložili, už jste se zase vyložili. No právě on zase měl tak na břehu chudák, že... Zkouka. Lojzo, ani nevysedaj, už jedem. No to odpověděl neskoro.
Dobrý den, zdravíme. No, tak to ale nevím, jestli se nám tady všetci proskostrali. Ježišmarja. Tak jenom odhadem, možná někteří už jste tady byli, ale asi je vás tady spousta, kteří jste tady ještě nebyli, kteří jste tady poprvé. A my bychom vám teda řekli, já bych vám řekla trošičku něco o jejich historii, abyste věděli, jak třeba tady ta firma se vůbec k výrobě hokejových puků dostala a takové ty technické věci, jak se to vlastně vyrábí a co se s těma pukama potom dělá, tak bych vám řekl potom tady Vojta. Tak, zeptal se na začátek, protože my tady máme exkurzi s dětma, takže vždycky se ptáme, jestli má na začátek někdo nějaký dotaz, jestli vás třeba už něco zaujalo, nebo jestli se chcete něco zeptat. Už jste vyrobili nějaký puk, aby ti Češi konečně vyhráli první místo. Tak snažíme se ale tak dívejte, já vám trošičku řeknu, letos to přijde, já vám řeknu trošičku něco o té historii hokejových puků, protože po té revoluci, jak všichni víte, byly tady ty mezery na tom trhu byly, takže on začínal s nějakýma rohožkama, byly to různé stěrky na těsto, byly to těsnění, takové věci, co prostě tady jako chyběly, no tenkrát se to fakt ještě dalo, dneska už je to složitější, ale po té revoluci ten prostor na ty nové výrobky byl opravdu obrovský, takže on vždycky začal. Ještě to nebylo teda tady, ta dílna byla u rodinného baráku a on opravdu něco vyrobil, dal to do auta, jel to, prostě zkoušel to nabízet, prodával. Je to proto, že vlastně bylo vlastně výroby těch puků, aby po celém objemu toho hokejového puku, takže ten puk váží 165 až 170 gramů, jo? A vlastně má přesné rozměry, 76 mm má v průměru a na výšku má 25 mm. S tím, že teda, jak jsem říkal, toto je něco, ta hmotnost větší, protože vlastně při té vulkanizaci je potřeba, aby ten puk se prostě stlačil. A i dokonce někdo nám řekl, že měl nějakou objednávku z Číny, ale jako i když ta Čína jde pořád jako dopředu, asi furt to tam není ještě, ale jako celkově je fakt jenom 6 výrobců na světě, kteří vlastně vyrábí hokejové puky a my tady v té rodině firmě máme asi nějakých 5% toho trhu, ale dodáváme opravdu do celého světa, jo. Ať je to vlastně, ať je to Evropu, máme vlastně zastoupenou skoro celou, byla to Amerika, to jak teďka bych říkala, tak v tom covidu ta Amerika nám teda odpadla, takže tam teďka, jak říkala, tak to hodně kleslo, ale jsou tam i opravdu takové země, kde byste třeba ani nepředpokládali, že se hokej hraje, jsou to prostě africké země, je to Tajvan, je to Island, je to Japonsko, jako opravdu, jako fakt jdou ty puky úplně dávali zhruba 1,5 milionu puků ročně a teďka od té covidové doby jsme asi na třetině, takže jde to vidět, že prostě po tom covidu jako opravdu to... Ale to je taky spojeno ještě i s válkou na Ukrajině, kde vlastně Bůh jako udělal takové rozhodnutí, že prostě budeme dodržovat ty veškeré ty, co jsou ty doporučení, jakoby nevájí ty sankce, co jsou, že? A prostě, když tam máme jako dobré vztahy s těma, jako se nám to nestalo, ještě, nebo jím, nebo nám. Akorát je to taková trošku složitá situace i pro nás, protože kdyby se tato situace stala, tak jako na čí straně by byla chyba? Na naší, že se vyrobil ten puk, nebo na té firmě, která tam navrtala si? Ale nestalo se to, takže doufujeme, že to nikdo ani neuvidíte, že se to ani nestalo. Jasné, za všechno máš jako to. Ale chtěl jsem, tady bylo asi 4 nebo 5 dotazů, tak možná zkusíme na ně to vidět. Tady je modrý puk, jo? Je to stejná forma, dělá se to ve stejné mašině, ale je tam jiná směs, to jsou směs, která je odlehčená, to jsou takzvané modré puky, odlehčené puky, jo? Pak tady, když se podíváte, je tady ten jednobarevný potisk přes tu perovou folii,
z každé akce, která byla, jo, ať už je to ta Evropská liga, parahokej, mistrovství světa, co bylo minulé, jo, extraliga, od každé prostě akce se nám budou nějaký Já, aby to myslel, že se to vypočítá z většinu. Momentálně se tady dělalo třeba tady jeden půl na setkání vozíčkářů v Kateřinicách 27.1. tuším. Takže musíme připravené pro vás, jestli se neměli, jo, takže to tam dostaneme takhle taky pozdrav od nás. Tady hlasné hlavně to dáte. Ty jsi největší fán na ty dostaneš, který Je tady jedna fotka, která asi slovenská, ale teda to myslím, že ani lupa, nevím, jestli tam poznáte, možná podle barvy mašiny, nebo... Je letošní, jasně. To je letošní. Ty potisky se vozily do toho Zlína, jo? Tam se to vozilo, možná se tady firma Integra, někdy někdo z vás zaslechl. Jo, tak, firma Integra, ale oni vlastně, prosím o to pak došlo k tomu rozhodnutí, že se vlastně, tyto taky sociální hodin, krajina dílna, takže tenkrát došlo k rozhodnutí, že vlastně jsme jako jednu taky partnerskou našu firmu, rodinnou firmu, také prostě, která jsme transformovali na ten sociální podnik, který právě jeho primární cílem je písnou právě knížky pro bufet. Takže teďka se vlastně to je, jsme v té partnerské firmě, je to zase rodinná firma, jo, říkám z lupu, možná se tam najdete z toho velice předchozí věcí, které nezadáte na té fotečce. Takže tak, takže... Jo, takže si to sami si to můžete vzít z mašiny. Ano, každý si vám z mašiny. A to skupiny Adance, a já jsem taky jestli to budete chtět. Já to vybírám. Aby na někoho nevyšlo, ale už Někdo strane chodí za 50. Kamarádka mi řekla, že byla od jede, ale 20 000 jde vůbec. Co se tady ještě, že kdybyste chtěli potom ještě nějaké pušky třeba, já nevím, co tady je, jo, tak to tady skačku, jo? Já jsem přes tu techniku. Jo, tak to, abych nebyla zabojíce, děkuju. Tak to dostaneme.
No, tak teď to asi jede. No. Takže co? Tak říkala, jestli všecko na ten grill, nebo toto, neví, kolik nás je, jako, takže jsem dělala. Nekuř, bude ti zle. Bude. Kolik si jich tady upeče? Tady jich máš kolik? Dělajte už, opekajte, já mám hlad. Vytvoříš tu synku až savec nebo krasavce? Buď tam. Lojsku už si opékaj. Je ti zima, veď? Buď tam, buď rád, že můžu být teple. Taková pečená šurtovka, to člověk ocení. Když se ti skroutil kšil jak Gráčkovi. Motor. Bude opíka. Došly mu slova. Výstup? No, chtěli minimálně třikrát zabít dneska. Nic, Lojzo, vydržíš. Tak už pojedeš dom. Milanku, já nemám vozík. To nevadí. Máš ten koukl. No to jdeš. Koukni se dopředu. Kyslivovici s Mačem přežili. Tak krásné. A masa máme taky, no. Vylizání ven bylo horší.
Je to vysoké. Moment, ale to je díky slivovici z Jiříkovic. Neříkej mu to. Máš klíče od auta? To je díky slivovici z Jiříkovic. Já jim tady nechám se a půjdem pro věci. Jasně. Já si musím odložit. Takže na tomhle vlastně ten člověk dokáže být úplně samostatný. Má to 4x4? Ano. V každém kole je motor, integrovaný. Jo, jinak by to nemělo smysl. A je to totálně nezávislé, prostě každý je napojený na počítač na to a pořád hrabu. Jo. Dohromady to má 200 Nm. Při zatáčení to nedělá problém? Co se týče toho ne, protože je to určené primárně do terénu. Kde to začne dělat problémy, když si někdo blbne na asfaltu. Do chvíli ono to samozřejmě se zapišuje, že to umí jako chodit nahoru a dolů. A na tom asfaltu to dělá ty problémy, co říkáte, žere to gumy a má to zrychlení tak, že těch 20 km hodně, co to jezdí, to dá za vteřinu. Takže kolem 300 000. Tuhle kvalitu neberou, takže přestože obělí celou Čínu, tak si to dále slažují u sebe. Podporuje takové vozítko nějaká pojišťovna? Ne, přes pojišťovnu nedáváme ani normální vozík, ani tenhle ten, protože to je celý příběh sám o sobě, je to dost komplikované, to by vám mohli vykládat, než to dostanete, jestli to dostanete, jedno to dostane, jedno to nedostane, pak to není jejich celý pojišťovny. To musíme udělat. Každém kole je samostatný motor. Navíc vlastně ty magnety jsou tady, a je to čtené počítačem, díky tomu má tak šílený krouta. Nerekrutujte nebo takový záchod, jo, jakože to pravdou. Takže technicky je to fakt úplně parádní záležitost. Zároveň na to úplně velmi lehký. Kamí normálně. Hej, ale já když chodím s těma lidma pěšky, tak je kolikrát chodím za něma, a mě to vlastně udělají cestou. Pani, říkám, že bych to měla jít No právě, by to mělo trošku... Když zabrzdíte prudce, tak stojíte na tom. Tak nebrzdí. No to jenom drcne, když to si jde. To je taky kolečka. Jak to čučí. Jo, ale fakt to zahrnuje, když vyberete do toho autobusu.
nějaká porada? Ano, je třeba to průběžně si Za co? Za to, že nás dokážeš přesvědčit. My už bychom to ale asi nemáš. Ne, já myslím, že Já se to dílám hned co oblik. takže děkuji. A prvního šestí Říkám, že má tak 2 členy.